Krásný podvečer, vítejte u našeho dalšího Smithio Online Coffee, tentokrát na téma praktického využití AI v testingu. Já jsem Katka, budu vás dneska tím naším webinářem provázet, ale nebojte, nejsem hlavní speaker, mám s sebou odborný hosty, Davida Vítečka a Michaela Čakrta z Kinshiftu. Za chvilku se k ním dostanu, ale než jim dám slovo, tak jenom krátce k organizaci. Pro ty z vás, kdo neznáte Smithio, tak smithio.com je inzertní platforma, kde najdete nabídky a otevřené pozice ze světa IT. A kromě samotných inzerátů společně s našimi partnery vytváříme relevantní obsah, tak aby potenciální noví kolegové viděli, na čem budou pracovat, na jakých projektech, kdo budou jejich budoucí týmy a podobně. A protože sharing is caring, tak kromě podcastů a videorozhovorů pořádáme taky panelové diskuze nebo různý best practices a online meetupy, jako je třeba ten dnešní, kde se můžete nachytřit. Záznamy ze všech předchozích akcí najdete na našem blogu a na YouTube kanále. Já vám za chvilinku do chatu nasdílím odkazy, kde to najdete. Pro ty z vás, kteří nás sledujete už ze záznamu, nezapomeňte si kliknout na odběr, aby vám žádný další zajímavý videa neutekly. Čímž se dostávám k tomu, že se dnešní akce nahrává, tak to berte, prosím, v potaz, nicméně nemusíte se bát, klidně si můžete nechat zapnutý kamery. Pokud aktivně nemluvíte, tak vás to vlastně na tom záznamu vůbec nesnímá, takže jenom pro vaši informace, ať jste v klidu. Co se týká otázek, během té prezentace, co pánové budou mít, tak bude vždycky po každém bloku prostor na dotazy, kde se můžete zeptat napřímo, případně hnedka, jak vás něco napadne, házejte to rovnou do chatu, nějakým způsobem manažovat a potom vlastně se k tomu dostanu a zodpovíme to buď až všechno na konci, nebo během toho, jak budou pánové mluvit. Tak. Určitě vás zároveň poprosím, abyste byli interaktivní, nebojte se využívat i emojis a aby jsme si to hned vyzkoušeli, tak bych vám ráda nahodila otázku, ať ví David a Michael, s jakým publikem má co dočinění. Pokud otázka bude o tom, jestli už AI v testingu prakticky používáte, a vydržte, já si tady hnedka nahodím. Pro ty z vás, pro který je to denní chleba, který to dennodenně v testingu AI využívá, je to váš nejlepší kámoš, tak hoďte srdíčko. Kdo to používá, ale ještě se s tím jako oťukává, tak třeba palec nahoru, ať víme, jak jsme na to. Hodně oťukávání, super. Věřím, že i ta dnešní prezentace vám možná otevře obzory a budete to třeba používat víc a stane se i váš každodenní parťák. Tak a teď, ať už se dostaneme k tématu. Mám tady, jak jsem říkala, David Víteček a Michal Čakrt z Kinshiftu. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Většina z vás možná Kinshift zná pod původním názvem Cleverlens. A Michaeli, možná jestli můžu na vás hnedka na úvod hodit, abyste malinko objasnil tu situaci Cleverlens, Kinshift, dal tomu kontext a zároveň dal i Davidovi tu kredibilitu, na čem všem v testingu se podílíte, ať posluchači vidějí, že fakt má cenu ho poslouchat. No, prostě tak taky zdravím, tak asi všichni Cleverlens nebo většina z vás Cleverlens zná, protože ta firma tady byla 24 let, ona furt vlastně je, jenom teď s novým jménem, jak Katka zmínila, Kinshift. V podstatě došlo k tomu, nebo ten transfer začal cca před rokem, minulý rok, s tím, že od konce roku 2023 jsme teda přišli pod nové jméno. V podstatě stará Cleverlens svým způsobem jako pořád zůstala. My jsme byli firma, která se profilovala v rámci IT dodávek, komplexní měrou, to znamená, dodávali jsme a dodáváme všecko, ale vždycky ta moje část, nebo ta část, o kterou jsem se staral, což byl testing, tak byla vlastně takový, řekněme, bylo to zaměřený na projekty, které byly ve velký šíři a v podstatě testingu Cleverlens se historicky věnovala vždycky a byla to jako velká oblast, velká část té firmy. Teďkon jsme v
v podstatě v nějakém stavu cca 500 plus lidí, kteří se jako testingem zabývají. A jediné, co se vlastně změnilo, takže přibyla vlastně ta mezinárodní část, to portfolio mezinárodního charakteru, takže jsme se spojili jakoby s dalšími zeměmi, který s námi spolupracují. Bavím se o té oblasti testingu, samozřejmě to mě nejvíc zajímá. Děláme všechny dodávky testů, všechny typy testů, ale historicky Cleverlens byl vždycky profilovaný vlastně do integrace hlavně a proto schraňoval jako mnoho velice šikovných jako technických profilů lidí, kteří se integračníma testama zabývali. Ne nadarmo vlastně obsluhujeme poměrně složitý projekty, řeknu například třeba u mobilních operátorů, což jsou hodně technické záležitosti, jsou tam strašně šikovní lidi. Co se týče této platformy nebo této věci, kterou my v podstatě vám dneska budeme s Davidem předvádět, tak mě by vlastně jako zajímalo, kolik z vás lidí napadlo, v čem vlastně to AIčko by mohlo být přínosný. Tady ta platforma vznikla tak, že jsme jeli jednou autem, mám pocit, z Mnichova, tu osádku auta napadlo, že vlastně, když AIčko jako bylo, řekněme, v plenkách, vědělo se, že existuje nějaký základní rozhraniče GPT, že vlastně by bylo fajn to využít na tvorbu testovacích scénářů, protože viděli jsme, že to je vlastně jako jazykový model, tvorba těch testovacích scénářů vždycky vychází hodně jakoby z těch dokumentací, jsou to vlastně takový, řekněme, v uvozovkách slohový práce, takže tam padl takovejhle nápad. My jsme pomalu na tom začali pracovat s tím, že jsme tu oblast začali prozkoumávat. Samozřejmě byly tam verze, které vůbec nesplňovaly ty naše předpoklady, ale postupně se to samozřejmě tvořilo. Tvoříme to v rámci Testlabu, který my máme a je to vlastně taková jako podporující jednotka všech těch testovacích aktivit, kterou využíváme i z pohledu Testing Academy a tak. A vývojáři tomu dali nějakou tvář, dali tomu nějaký procesy, o těch vám David bude v podstatě vyprávět a sami si uděláte obrázek, jakou využitelnost byste tomu třeba případně přisuzovali. Skvěle řečeno. Čaky. Díkujem. Jsem se to mezi tím připravil, než jste to řekl. David měl za úkol si tu prezentaci připravit, mezi tím, než já jsem měl tady tu minutovou záležitost, takže doufám, že to stihl sepsat. Stihl jsem to tak nějak dát dohromady. A teď bych mu předal slovo a mohli bychom se pustit přímo na tu aplikaci jako takovou, pokud samozřejmě nejsou nějaké další otázky. Fajn. Díky moc, já jsem se tomu věnoval, nebo tady s kolegy, týmem se tomu věnujeme zhruba jeden rok. Je to úžasné seberealizace, musím říct, v tomto ohledu. Těšil jsem se na to, těšil jsem se na vás, viděl jsem, že je tam spousta kolegů, QA manažerů, testerů, test leadů, některý znám osobně, takže vítejte všichni, kteří jsme se potkali a s některými se možná ještě do budoucna potkám. Celý téma jsem rozdělil na 5 bloků po 10 minutách, tak abychom měli vždy prostor pro dotazy, mohli se k něčemu vrátit a zároveň to netrvalo celý díl než jednu hodinu. Začneme praktickými přínosy AI při testování, to je asi ten důvod, proč tady jste. Potom se budeme věnovat bezpečnosti AI, jak to udělat, aby byla data v bezpečí a otázky, odpovědi zůstaly pod kontrolou, jak trénovat AI tak, aby to odpovídalo požadavkům vaší organizace a nevymýšlelo si to AI, důvěryhodnost AI, jakým způsobem ho můžeme ověřovat a dále testovat a nakonec prakticky využití API, které jsou v současné chvíli a době k dispozici. Tak, pojďme se ukázat i praktický demo s dovolením z nějakých důvodů zákaznických dat a kontaktních e-mailů. To mám předpřipravený a nahraný. Každopádně, pokud se
Katce nebo někomu ozvete, tak klidně to předvedu a to moc mě šlo vidět, že skutečně si nevymýšlíme, že existuje funkční nejen prototyp, ale reálnou aplikaci, který používáme pro naše zákazníky, takže se tím rád pochlubím. Pochopitelně ukazuju veškeré demo na aplikaci nebo testuju tím naši interní docházkovou aplikaci CIS, takový ten docházkový systém, kdy si každý ráno buď to kliknete, nebo si zapíšete docházku, to znamená, ta requirement analýza, kterou možná znáte, je sepsaná na tento docházkový systém. V první videu uvidíme, jak GPT a API na tohle GPT dokáže napsat testovací strategii. To znamená, jako přípravu input si zvolíte requirement analýzu nebo business analýzu a formou buď to prostého textu nebo Word dokumentu jej vložíte sem do naší připravované apky, to je přesně ona, tohle to je průběh té requirement analýzy, zvolíte si, jakým způsobem nebo jakou činnost chcete tvořit s tím dokumentem. V naší ukázce je to testovací strategie a do jedné minuty v podstatě máte předpřipravenou testovací strategii, kterou je potřeba sice dál doupravit, ale jako takový základ, aby se nezapomnělo na nic důležitého, aby skutečně veškeré prvky toho byly předpřipravené. Je to, myslím si, vynikající pomocník, zejména pro začátečníky. Poté, co testovací strategie je připravena, tak v rámci nějakého dalšího analýzy je jak vstup, tak výstup uložen tady v naší KIN AI aplikaci. A ukážeme si i, jak by vypadá potom nějaký výstup ve Wordu, který může být dál uložený na Confluence nebo někam dál. Tohle byly úplně naše prapůvodní začátky. Na tom jsme si GPT odzkoušeli, respektive to API, že skutečně funguje a něco dokáže. Rád bych tady hned na začátek všechny uklidnil, že není třeba se bát, že by nás AI nebo AI Copilot nahradilo. Může se ale stát, že AI bude umět využívat někdo lépe než my, takže na to pozor, buďme bedliví toho, jakým směrem jde obecný vývoj. A líbí se mi to, co napsal CEO Forbesu, pan Porubský, že jsou do budoucna dva typy firem, a to jedny, který zavedou AI a ty druhý zaniknou. Připadá mi to, že je to tak silný trend, jako může být například nástup internetu. Já bych se tomu vůbec tomu přirovnání nebránil. V druhé ukázce, kterou mám pro vás připravenou, jdeme trošku dál a dokážu pomocí AI generovat testovací scénáře a testovací skripty. To znamená, že po zadání opět requirement analýzy jsem schopný dostat se do jedné, dvou minut scénáře, testovací scénáře, reální testovací scénáře pro manuální testování, který mají určené podmínky vstupu, kteří mají závažnost těch testů, který mají jednotlivé kroky a který mají danou postcondition, který je potřeba hlídat. Tyhle ty výstupy test caseů jsou předpřipravený do formátu Excel, tak, aby bylo možné je importovat do vašeho oblíbeného test management nástroje, test trailu, X-ray, Zephyr, cokoliv používáte, nebo jste zvyklí používat do vaší organizaci. Zkoušeli jsme to jak pro češtinu, tak pro anglický jazyk. Ptal jsem se, nebo respektive jsem to zpátky ukazoval manuálním testrům a měřili jsme, jaký je tam ještě ten fine-tuning nebo procento toho, co je všechno, kolik je potřeba dopracovat. A testeři u té české verze tvrdí, že to bez přídatné práce na nějakých 85% hotovo. U těch anglických je tady ta ještě vyšší, tam říká nějakých 87-90%, pokud měří to, jak hodně práce jim to uspořilo při tvorbě manuálních testů. GPTčko je úžasný, to víte sami na summary, je úžasný na to si rozhodnout tu práci, ale ten fine tuning ve firmě je tam vždycky potřeba ještě nějaký lidský faktor na konci. Tak, jak jsem říkal, díky AI toho zvládneme automatizovat víc a lidský faktor bude vždy potřeba k tomu, abychom AI kontrolovali jako takový. Ukážu vám ještě jednu reálnou ukázku, a to, jakým způsobem lze z předpřipravených
manuálních testů v Excelu, vytvořit skripty, automatizované skripty pro Cypress, Python nebo Playwright podle toho, jak jste zvyklí. Opět je to ta geneze stejná, to znamená připravený manuální testovací scénáře, předám GPTčku a dostanu zpátky skripty, které je potřeba ještě fine-tunovat, ale jako základ jsou tyhle ty skripty použitelné a používáme je k nějakému zefektivnění ještě práce i při automatizaci. Jak říkám, zatím se věnujeme Cypressu, Python, Playwright, ale ty možnosti jsou neomezené tady v GPT APIčku. A přecházím k naší otázce, abych vás taky trošku zapojil do toho, co říkám a viděl, že taky jste tady pořád se mnou. Co si myslíte, ve kterých oblastech testování software přinese AI založená na GPT největší přínosy? Bude to právě tvorba testovacích strategií, které si vám předvěd, nebo to bude tvorba testovacích dat, případně zase testovacích scénářů, anebo to bude ten vývoj skriptu software? Katka má připravenou, myslím si, na tohle pěknou anketu. Jo, anketa by vám měla vyskočit jako notifikace, vidím, že už hlasujete, komu nevyskočila, tak ji najdete vpravo dole pod těma geometrickýma tvarama. Co myslíš, jako odborník na testování? Tak já chci, že to bude víc oblastí, ale nechci napovídat. Odborník, to samozřejmě, otázka je, jestli nějaký odborník odhadne úplně přesně. Jo. Zatím máme 15 hlasů, takže já nechám tu anketu otevřenou už 20. Už nám to tam nějakým způsobem naskakuje. Davide, vidíte výsledky? Ne, rád si nechám od vás přečíst. Dobře. Já ještě chvilku počkám, ono se to pořád ještě jakoby mění. Je to super, jak tam, když si otevřete možná pod těma geometrickýma tvarama vlastně anketu, tak uvidíte, jak se tam ty hlasy mění a jak se to pohybuje. Zatím vede tvorba testovacích scénářů. Manuální. Má tam 22 hlasů, celkem hlasovalo zatím 42 lidí. Tvorba testovacích scénářů jako s přehledem vede. Vidím to v tom přínosu, nebo tak, jak to používáme v praxi, to koresponduje s tím jaká je praxe v organizacích. Mně to pomáhá i ve tvorbě těch skriptů, nebo základu těch skriptů, kdy pokud je ten manuální scénář připravený, tak jako základ automatizace je to taky fajn. Super. Hlasovalo nám 50 lidí a 27 z nich dalo možnost tvorba testovacích scénářů. Takže víceméně asi jako většina vidí ten hlavní přínos v tom, co jste říkal. Nicméně hodně hlasů dostal i vývoj skriptů a potom tvorba testovacích dat a na posledním místě ta test strategie. Moc krát díky. Tak já přejdu k druhému tématu, který jsem nabízel, a to je, jak zajistit bezpečnost AI. A jen tak jako pro oživení jsem vám ukázal vpravo, jaký výsledky vám taky API DRO může, respektive DALI může vydat, to znamená holčička s třema nohama. Byla to ilustrace dětské knihy, kde tohleto AI bez okolků ukázalo. Budu se věnovat třem tématům, a to za prvý nebát si využít přetrénovaný AI model, za B je vždycky potřeba ověřit si compliance licenčních podmínek s podmínkama organizace a sledovat v čase výstupy a vstupy AI modelu. V současné chvíli je možnost vybrat si z několika přetrénovanými modely, které to API nabízejí, a to ať už je to OpenAI API s modelem GPT-4, DRO a DALI, Google Cloud AI, Microsoft Azure, Amazon AI Services nebo IBM Watson, ale vždycky mají něco společného, a to jsou ty čtyři oblasti. Buď to ten jazykový modul GPT, nebo je to nějaký DRO nebo DALI vizuální modul, nebo je to zpracování audia nebo hlasu ve speech a nakonec data. Tyhle ty čtyři moduly jsou v podstatě všude společný a liší se obchodními názvy a možná SDKky, který nabízejí, ale ta přidaná hodnota je podobná. U toho licenčního modulu
pokud touto cestou půjdete, budete si chtít něco vyzkoušet, něco sami otestovat, něco sami navrhnout, pozor na to, aby licenční model byl v souladu s požadavky vaší organizace. To znamená, že cokoliv a veškerá data, který do toho AI modulu posílám, že mi dostávám, nesmí být viditelná nebo dosažitelná jiným zákazníkům toho modulu, nesmí být použity k trénování toho modulu a nesmí se sdílet s žádnými třetími stranami. To si myslím, že je samozřejmě alfa omega každého bezpečného řešení, tak, aby jsme využili pouze něco podobného, jako je privátní cloud. Nevyužívat veřejně dostupný, ale privátní cloud, takže privátní AI, který má API pouze pro naši organizaci. Dále potřeba sledovat vývoj vstupu i výstupu v čase. AI se neustále zlepšuje, tohle to je z DRAW nebo DALL-E API, výstupy, které historicky je potřeba ukládat a sledovat ten vývoj v čase. Zejména je to zajímavé sledovat, do jaké míry je schopno AI malovat diagramy, jakým způsobem je schopno pracovat na dokumentaci, která se dál používá. Tohle to byl pro váš informaci dotaz na promptě udělej architekturu GPT, tohleto z něj vypadlo, už tam jsou nějaké náznaky porozumění language modelu a knowledge base, ale časem se opravdu zlepšuje a věřím, že i tenhle ten DRAW modul bude možno využívat k nějaký serióznější záznamu, nejen k prezentačním potřebám, který se to využívá nejvíce. Tady bych rád upozornil, pokud potřebujete dál s AI pomoct, poradit nebo klidně rozšířit náš tým, je tady kontakt na Věru, naši chapter leaderku, a ta se toho samozřejmě ráda ujme. Ponechám ještě možnost na diskuzi k tomuto tématu dvojkovým, jestli jsou nějaké otázky k tomu, co bylo teď prezentováno. Klidně se ptejte do chatu, v chatu teda zatím k tomu žádná otázka nebyla, nebo se normálně přihlašte, ať vám můžeme dát slovo k tomu, co říkal David zatím. Jsou k tomu nějaké dotazy? Asi nejsou, tak možná Davide, někdo ne, nejsou. Fajn, nevadí, možná budu na konci. A třetí téma, který jsem sliboval, bylo, jak vlastně trénovat ten náš privátní modul, který využíváme a máme k tomu dostupná API, tak, aby odpovídal požadavkům a potřebám organizace. Dá se to dělat dvěma způsoby, s přípravou vlastních datasetů a kognitivního vyhledávání v těch datasetech a trénování našeho privátního modelu OpenAI. Mám tady obecný schéma, který by měl být spojovat všechny ta řešení, která jsem tady ukazoval. V podstatě vždy se jedná o nějaký klon modulu AI třetí strany, který má v sobě kognitivní vyhledávač a má v sobě ten Open AI modul, na který se dá doptávat nebo s kterým je potřeba dál pracovat. Tohle je samozřejmě black box, do toho nevidíme, ale co jsme schopni ovlivnit je z druhé strany zdroje dat, s kterými dokáže naše AI řešení pracovat a které je schopno, na které se doptává. A můžou to být jako zdroje dat soubory ve formátu PDF, mám tady vypsané všechny zdroje těch dat a dotazů. Je to od CSV, HTML, JSONy, XML, plain text file, RTF, klidně i zip, PDF. A co mě zaujalo, nebo co využíváme, je napojení přímo na www stránky firmy, dejme tomu, napojení na SharePoint. A co mě teď nejvíc nebo zaujalo, nebo co s čím taky spolupracujeme, je napojení na Confluence. Přímo organizace, buď přes SharePoint nebo přes nějaké předzpracování. Takže pro vaši informaci, ten jazykový modul dokáže být rozšířen
o veškerý tohletu knowledge, nebo kterou organizace má, a dál odpovídat v nějakým četovacím okně ochytřená, dejme tomu, o tyhle ty, o data, která jsou poskytnuta právě v těchto těch datasetech. Trénování modelu je druhá část, jakým způsobem se přiblížit potřebám organizace. Každý potřeby organizace jsou znalostně trošku odlišné a mají důraz na jinou věc, ale pravděpodobně bude spojovat vždycky knowledge base, ve které jsou důležitý data pro chod firmy dostupná zaměstnancům. A při tom trénování je potřeba dávat pozor na to, na velikost trénovacích dávek, nějakých, kterým tam budu pouštět na při tom trénování přes API k tomu určený, rychlost učení, jakým chci ten modul trénovat, počet trénovacích epoch nebo cyklů a architektura toho modelu, který v podstatě trénuju. Tím, že jsme si vybrali na začátku, jak jsem ukazoval, jeden z dostupných řešení, tak samozřejmě je předpřipraveno tady tenhle ten modul trénování a je možno relativně snadno customizovat ten model tím, že nahrajete vstupní data tohodle toho v těchto těch formátech. Pro vaši informaci, pokud se zeptáte obecního GPTčka, kdo je hlavní role v nějakém vašem oblíbeném filmu, zřejmě se netrefí, pokud to rozšíříte a napojíte na databázi filmů, což je tady možný, tak už ty odpovědi budou relevantní a takhle jednoduše to funguje s veškerými daty, které byste mohli potřebovat. Přes významně nadechl. Ne, protože tady dochází kyslík. Já jenom tak odpadní, to je v pohodě. Dobře. Fajn. Výsledek toho vždycky je, nebo cílem je dostat business relevantní odpověď. To znamená, že nejen tím trénováním a zdroje v těch datasetech, ale i správně položeným promptem a dotazem se přes backend vaší aplikace na grafický rozhraní, který jste viděli, dostanete k vaší žádané odpovědi. Tak jo, pojďme se tady ještě chvíli zastavit. Tady já nevím, jestli jsem vás neztratil po cestě. Jestli pořád v tom vidíte tu aplikaci na začátku, kterou jsem vám ukázal, KenShiftu, nějaký reaktiv front-end, tady je horko, zatím nějaký javovský backend a API napojený na trénovaný AI modul. Vzpomněte, dejte mi palec nahoru, nebo se můžu ještě k tomu tématu nějak vrátit a zkusit to jinak. Jo, dobrý, neztratil jsem vás, děkuju. Jinak tady teda ale jsou nějaký návazný dotazy. Vlastně, jak jste začal mluvit, tak jsme málo čekali, než nějaké otázky budou. A právě se to týká možná právě toho vytrénování, respektive jak vzít mou dokumentaci a z ní vygenerovat ten test scénář, což vlastně bylo jako avízum, že se dneska máme dozvědět. Takže to byla jedna otázka. Tak já nevím, jestli Davide se k tomu ještě dostanete, nebo jestli to nějak můžete zodpovědět. Pardon, jak zněl ten dotaz ještě jednou? Jak vzít tu moji dokumentaci a z ní můžu vlastně pomocí toho AI vygenerovat ten testovací scénář. Když si to zkuste jednoduše, není potřeba jít přes nějaký API a zkuste si to na vašem OpenAI GPT modulu, tu dokumentaci tam vložte, Ctrl-C, Ctrl-V z Wordu a už s ní můžete pracovat. To je ten prapůvodní základ, který i tak bude fungovat. Klidně ji tam vložte a dejte mu jazykový pokyn, vytvoř z toho scénáře a to je ten základ, který do nějaký míry je použitelný, ale až pak těmi správnými datasety a dotrénování na těch organizace to dává relevantnější odpovědi. Ta odpověď bude taky platná, ale ne, tak nebudete se blížit tomu finálnímu dílu tak, jak byste si přáli asi. V tom je ten trik. Mm-hmm. Začátek je jednoduchý.
Což vlastně odpovědělo na tu druhou otázku, která tady taky byla, zda vlastně se dokáže vzít dokument analýzy aplikace za pomocí nějakých dostupných nástrojů, z toho si vygenerovat testovací scénáře, nebo jestli je to možný pouze napsáním vlastní aplikace, která využívá API AI. Tak, Excel máme u nás použité, ale tam by se to muselo vložit zase v textu, tak jak do té veřejné úplně AI za $20 měsíčně, nebo i ta zdarma GPT-3 a 3,5, není potřeba si platit ani žádnou licenci, je potřeba to vložit v textu. Potom až při těch placených modulech nebo při GPT-4 a modulech, které jsou tam přidané, je to samozřejmě možné nahrát i v Excelu, jsou na to různé aplikace, ale ten základ je potřeba dát v textové podobě. Já bych se s dovolením, myslím, že zeptal, jakým způsobem vyhodnocujete, že se pohybujete správným směrem. Dobře, máme OpenAI model, pomocí API nebo pomocí UI nahrajeme dokumenty, provádíme fine-tuning, trénovací data a validace. Jak ale vyhodnotíte, že jste se pohnuli správným směrem, aby to nebylo garbage in, garbage out? Ty modely jsou jako citlivé i na poměrně jako malý vstup, že třeba jenom jedno slovo ve větě v jiném pořadí prostě může mít nečekaný výsledek. Tak doufám, že pořadí slov a předložky nebo čárky ten finální výsledek tolik nezvrátí. My samozřejmě máme předdefinované ty prompty, který tam zadáváme. To znamená ten textový vstup, potom po kliknutí na naš generuj testovací scénáře je tam pod tím nějaký prompt, který říká, pokud je to tenhle ten typ textu, tak hledej tyhle ty souvislosti a vytvoř z toho alespoň tenhle ten počet scénářů, tohle to počet kroků. Tohle je všechno pod tím vydefinovaný a řešíme to tím promptem. A vy se ptáte, jak zjišťujeme, že nám to nedává špatnou odpověď, no jak jsem říkal, ve finále těch 15% musí dodělat ještě manuální tester vždycky. Tohle tam vždy nejsme spokojeni finálně s tím, že je to konečný výsledek. A že jdeme dobrým směrem, myslíte při tom ladění, jo? Při tom trénování toho modelu? Ano, při ladění modelu. Tam já prostě určitě v tomhle tom jsem začátečník, nicméně vím, že původně byly v podstatě i challenges na tvorbu promptu, kde ten cíl byl donutit tu AI udělat něco, co by udělat neměla a dát nějakou odpověď, kterou by neměla poskytnout a podobně, jakože ve stylu, já nevím, politické korektnosti nebo něčeho takového. Takže pořád ten jazykový model je citlivý na vstup a z toho, co jste řekl, tak mi nejvíc zaznívá, že vlastně používáte předdefinované prompty, které z toho pohledu, co máte vlastně zažito, nějakým způsobem poskytují data, kterými jste asi spokojeni. Tak to je jedna třetina toho celku, určitě předefinované prompty, jsou pod těma tlačítkama. Druhá třetina jsou ty datasety, které neskutečně v podstatě zdroj informací pro ten kognitivní vyhledávač, čímž rozšíříte tu odpověď. To je druhá strašně důležitý prvek na to, aby to znalo vaši jinak neznámou společnost pro jazykový model, který se tvořil 3 roky zpátky. To je druhý bod. Tam ty prompty vám nebudou stačit. Nemyslím si, že budete s tím spokojeni. Je potřeba to rozšířit ještě o zdroj informací pro ten jazykový model. A pak až ta třetí věc, která na začátku není možná za mě tolik, záleží na to, na co to používáte, ale je to dotrénování v nějakým JSON fileu, já to ukážu později, kde vy přesně definujete, jakou odpověď má dát na jakou otázku, tak abyste ho k tomu přiměli. To jsou tři prvky toho, jakým způsobem vy ovlivníte tu finální odpověď. A jakým způsobem hledáme, že se to blíží tomu kýženému výsledku. Já vám to ukážu. No. Já tam mám samotestovací dotazy, které mi ověřují reální odpovědi na otázky, které na odpověď vytvořil člověk a srovnávám to s tím,
co mi vrací AI API a v podstatě to vyhodnocuju na denní bázi a nesmí samozřejmě se mi odchylovat od testovacích nebo zkušebních otázek. Tímto způsobem to sleduju a hledám tu konvergenci nebo vidím tu konvergenci k tomu, do jaké míry má meč na otázky a odpovědi, které vytvořil člověk. V tom je ten způsob, jakým to ověřuju dlouhodobě. Doufám, že jsem vám odpověděl. Ano, s těma prvníma třema bodama určitě počítám. To poslední mě bude zajímat nejvíc. Děkuju. Fajn, ukážu. Super, jestli můžu, tady jsou ještě nějaký dotazy, tak jestli vám to můžu, Davide, nahodit? Můžu? Dobře. Jo, jenom jak psát zadání, aby bylo vhodné pro AI, co když se nějaký systém vyvíjí přes 10 let a v zadání je popsáno jen jedno rozšíření? Asi bych předpokládal nebo doufal, že i když se to zadání nebo nějaká informace o tom systému těch 10 let někde schovala. To může být kód, může to být úložiště toho kódu, nebo to může být klidně analýzy jednotlivých requirementů, které tam přibývaly. Věřím, že něco takového určitě někde v úložišti bude, na SharePointu nebo někde. Dejte to v rámci datasetu AI k dispozici, tu nesortovanou hromadu dat, a nechte ho souhrnně sepsat novou analýzu k tomu systému a budete pozitivně překvapeni, jakým způsobem a jak dobře se s tím poradí. V čem jako je za mě kouzelný, on dokáže dělat jako dobře souhrny dat na velice srozumitelné bázi. To znamená, ano, vždycky k tomu musí být, k tomu systému nějaká vstupní analýza někde, nebo kód, klidně kód, on si poradí s kódem. Super. A pak je tady taková víc jako high level otázka, jak si mám jako laik představit privátní OpenAI API? Jako dveře... Private Cloud vám asi nepomůže, ale jako dveře do trénovaného AI modulu. V podstatě si představte, že za miliardu dolarů někdo vyvinul Microsoft a jiné společnosti tenhle ten jazykový model a teď nám umožnil i ostatním vývojářům a ostatním společnostem ho využívat. Takže takovou v podstatě další dvířka na jeden obrovský a drahý zámek, který měl být určen jenom vyvolený. A jak taková instalace probíhá? Vezmu nějaký volně dostupný aktuální OpenAI modul a volám a trénuju jej na vlastním serveru? Máte k tomu SDK kit developerský a ta volání nebo popis toho API a jakou formou ty informace máte předávat jsou v SDK kitu těch společností, které jsem tady uváděl. To ještě vrátím. Tyhle to jsou. Super. Děkuju. Žádný další dotazy, dávám vám prostor se posunout v prezentaci. Jo, a děkuju moc, že mě zastavujete, protože pochopitelně jdu možná moc rychle a rád se k tomuhle vrátím. Tak jo. Jsi něco taky říkal, nebo jenom lapáš po dechu? Já říkám. OK. Zabralo nám to chvíli, ale s tím, s tou cestou, kterou se to ubírá, nejsme spokojeni jen my, což by asi bylo málo, ale především organizace, kterým pomáháme ty scénáře a automatizované testy pomocí tohoto nástroje tvořit. Tak, pojďme k té důvěryhodnosti. IBM říká, že největší výzvou naší epochy teď bude získat tu důvěru v AI. Technicky je to realizovatelný, odpovědi z toho běhají, ale důvěra široké veřejnosti, to je teď ta challenge, která nás bude čekat. Staví se k té, dá se na to koukat z více stran. V Evropské unii je regulátor samozřejmě nejvyšší AI Act vypsaný, který pod vysokou pokutou hlídá to, jak
jakým způsobem se s těmi modely pracuje, právě jak tady bylo zmiňováno, aby nezískali záměrně trénováním rasistický podtext, aby nebyly nějakým způsobem zneužity ve formě politického přesvědčení. To teoreticky jde. A je to pokutováno až procenty obratu těch firem, pokud v těchto těch vysoce rizikových oblastech se něco takového děje. Takže tohle je jedna forma, jak se tomu se zhora zemi nebo Evropská unie brání. Druhá biznisový model je AI-trism, o kterém budu hovořit, který se více váže na důvěryhodnost toho, jaká data jdou ven z těch daných přetrénovaných modelů. A nakonec vám ukážu i demo, to znamená to, jakým způsobem se tohle podchytil já nebo my tady v týmu a jakým způsobem hlídáme odpovědi našeho KIN AI, naší aplikace. Tak, trošku k tomu aktuéu. Já si myslím, že potřeba AI aktu, je potřeba to mít někde v pozadí, pokud cokoliv jako tvoříme a dostaneme se do ty vysokorizikové oblasti modelů, které jsou k dispozici školství, nebo, jak říkám, rozhodují v nějakých politických kampaních, tak jsou na to už reálné požadavky vypsané. Například je potřeba plnit u těch rizikových AI systémy, které jsou uvedeny v nějakých článcích, nařízení vůči dozorovému orgánu, musí prokázat soulad vysoké rizikového systému s uvedenými požadavky a zajistit, aby byla vstupní data přiměřena a relevantní s ohledem na určený účel vysoce rizikového systému AI. Je to krásně šalamounsky obecně psaný, nicméně ty pokuty jsou velice přesně definované, pokud by se to neplnilo. Takže určitě pozor při experimentování a trénování na tyhle ty regulace existující v Evropské unii, na které potřeba pozor. Nejsem právník, ale ten akt EU je specifikuje do a dává tomu nějaký rámec. Tohle byl ten regulatorní pohled, dejme tomu vládní, a potom ještě z druhé strany biznisový, který se to snaží držet pod kontrolou po svém. A konzultační společnosti přišly s pojmem AI-trism, který v podstatě říká, že musí být odpovědi nějakým způsobem transparentní, odpovědní, férový, spolehlivý, eticky v pořádku, musí být chráněna osobní data a veškerá data v bezpečí. Tím, jak jsme si my s tím poradili, já vám ukážu v zápětí i v tom demo, zatím ještě takový high level pohled na to, jak velcí CEO firm a velký opět konzultační společnosti vidí to, co nás čeká ve dvou nebo třech letech. Už to dávno není jenom investice do značek a chránění jejich růstu, ale je to právě AI-trism a to být schopný dokázat a mít zaznamenáno, že jejich vaše trénované moduly jsou pod kontrolou a dávají relevantní informace. To znamená, je to oblast, která bude ještě hodně skloňovaná v budoucnosti. Když nás tady zamávat ještě ostatní, abych to zjednodušil, je potřeba dávat pozor při těch experimentech a při reálných uvedeních produktů na trh, aby veškerá rizika byla nějakým způsobem transparentně řízená a zaznamenávána. My to řešíme tím způsobem, že veškerý data a vstupy a prompty, které do toho našeho modelu vcházejí a vycházejí, jsou zaznamenávány a, jak říkám, jsou zpětně kontrolovány s realitou. Rád vám to ukážu. V podstatě, abych to zjednodušil, jde o to, aby AI ve své honbě za dokonalostí nedopadlo tak, jako je tady v hovoří CML, centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL36 propočten neznámý objekt směřující k Zemi. Kontrola nutná. Vyřadit běžné programy.
Přesně, přesně. Takhle to nesmí skončit. Jo? Pokud budeme běžně věřit něčemu podobného, tak nesmí převzít tu vládu. Pro zajímavost vám ukážu, jakým způsobem odpovídá ten, jak jsem o tom hovořil, netrénovaný model GPT na to, jaký jsou top filmy, pardon, top hlášky z filmu Pelíšky. Netrénovaný modul vám klidně vrátí nesmysly typu dlouho jsem se nevěděla, který by tak vypadala, tak co kluci, byli jsem normální a podobné věci. Jo. To GPTčko, pokud se mu slepě věří a není doplněno datasety a dotrénovaný, tak může opravdu dávat nesmysly a věřit sám tomu nesmyslu. Takže ta regulace není vůbec od věci. Ještě jsem chtěl ukázat na grafu níže, to mě zaujalo v podstatě, jakým způsobem adaptujeme, nebo jsou adaptovány chatboty. V současné chvíli jsou využívány k širokému uplatnění a AI trzem teprve čeká na to, aby se dostal zpátky do nějakého fáze, kde je budeme všichni používat, čeká nás to v roce až dvou. Ale teď pojďme na to, jakým způsobem to skutečně u nás řeším. Takže mám tady předpřipravený zase demo Kin AI v rámci... je takový detail, jo? To jsou asi detaily, ale je potřeba hlídat i to přihlašování, jo? I to přihlašování, autentizaci a pod autentizací hlídám vstupy a výstupy a ptám se periodicky, xkrát denně podle potřeby, na několik API současně na stejnou otázku. Vždy to mám předefinovaný na to, typ otázek, jaká je nejvyšší hora České republiky. To musí být vždycky Sněžka. Jo. Všechny ty modely musí odpovědět Sněžka, jinak je něco špatně. U té Sněžky se to ještě jakž tak strefuje, ale už taková otázka, jako kolik pracovních dní má leden, se to liší. Jo. To samozřejmě v českém prostředí, to znamená, ten trénovaný náš AI modul dává správně 22, ten meč je 22, ale netrénovaný GPT AI dá klidně 23. A takhle je to ve více věcech. Na otázku, co je Kinshift, netrénovaný modul dá odpověď kryptokarenci a různý do ostatní trénovaný company. A tenhle ten sada otázek se postupným, jak jsem říkal, trénováním nebo doplňujícím datasety, to procento správných odpovědí se musí zvyšovat a zároveň to hlídá to, že se... AI nebo trhlovo ty reality, že se nesnaží nám tvrdit, že nejvyšší hora České republiky je Mont Blanc. Takovéhle tyhle ty prvky samokontroly je potřeba za mě mít v těch aplikacích zakomponovány přesně proto, abychom plnili požadavky minimálně nějakých dalších regulátorů, ale common sense v podstatě obyčejného možnosti se nechat nebo nenechat ovlivnit. Takže tímhle způsobem, jak se mi na to tuším Kuba ptal, zpětně ověřuju, že jdu správným směrem a že odpovědi toho GPTčka jsou blíže a blíže těm odpovědím lidským. Bych to řekl jednodušejc. Tak nechám to dát ještě jednou. Kubo, trefil jsem se. Tady je já přiznám, že tady hlavně prostě chybí nějakým způsobem dostatečné vzdělání k tomuhle tomu. Je to velice zajímavé. Rozumím tomu, že je potřeba nějakým způsobem se validovat, že ty odpovědi jsou takové, jak by člověk čekal od trénovaného modelu. A asi narážíme prostě na to, že to OpenAI minimálně prostě od Google, je prostě černá krabička, kde my nevidíme ty vnitřnosti. A já prostě nevím, do jaké míry se na takových modelech projevují problémy jako overfitting a podobně. Jo? Že tím, že já tam nahrnu validovaný dataset, tak jak moc změním chování té vlastně jako toho jazykového modelu ve směrech, které bych neočekával. Jo. Dává mi to smysl, tady to prostě vypadá jako vlastně nějaké bezmalé regresní testy toho jazykového modelu. Velice zajímavé.
Já se vám k tomu zkusím vrátit. Nemělo by. Vy totiž využíváte, jestli to promítám správně, jako zdroj dat, ten dataset a na to se ptá ten kognitivní vyhledávač a vy to pak mixujete, ty odpovědi až u sebe. Jo, to je důležitý věc. Je to až na tom backendu, backendu, který jste si vytvořil, mixujete odpovědi toho kognitivního vyhledávače datasetu a toho, co vám vrací OpenAI. Takže vy to vidíte a můžete tomu dát vyšší nebo menší váhu při těch odpovědích. Nemělo by vám to ovlivnit tady ten AI model vůbec. To jsou věci, které se pak... Jak říkám, s tímhle tím nevidím to tak toho jazykového modelu tak hluboko, abych rozuměl tomu, jestli to může prostě ovlivnit ten dataset, jeho chování prostě v jako jiných směrech. Dobře. Tak, to byl ten způsob, jakým to ověřuju na reálných datech a necháme zase chvíli prostor pro otázky a odpovědi, než půjdeme k poslední sekci. Myslím, že se ještě Dan hlásil, nevím, jestli už si to rozmyslel. Já jsem tady musel přidělat nastavení. Chci se zeptat, v případě, že ten model začne dávat špatný nebo falešný výsledky, jak se potom, co se potom jako dělá? Potom se prostě zruší část toho datasetu, co se poslala naposled, nebo jako jakým způsobem se to potom fixuje? On to, jako co je zajímavý, nebo co vidím, tak to nedává dlouhodobě. Tak krátkodobě, jako pokud dal, ano, tak to bylo krátkodobý. Tak to byl ten den, kdy jsem to ověřoval, jak říkáte, jakým dlouhodobým regresním testem. Ale on v těch odpovědech není potom konzistentní, tak, aby se to dalo... Víte, jak bych to řešil? Při tom trénování tím JSON filem. V tom JSON filu, při tom trénování, jak jsem to ukazoval, jste schopný dát na jednu konkrétní odpověď typu, kdo je CEO vaší otázky, konkrétní odpověď, kdo je CEO této společnosti, je to Karel Vomáčka. Tímhle tím způsobem ho přetlačíte a dáte mu tu správnou odpověď. Takhle bych to řešil, Dane. Pamatujete, ten JSON jsem vám ukazoval, mám se vrátit k tomu? Asi, když tak jo, ale předpokládám, že to je prostě jenom jako normální výstupní data jako pro test case, ne, předpokládám. Já se k tomu vrátím, máme ještě chvilku času. A jenom ať si rozumíme. Tohle jsou datasety, to je fajn, ale k těm datasetům a k tomu trénování vy ještě potom používáte vlastní nebo máte vlastní JSON, ve kterém spárujete otázky a odpovědi, jak by měly vypadat. A tohle to vkládáte tomu modelu zase přes jiný API a tím ho usměrníte. Tím ho usměrníte tím směrem, který byste potřeboval. Takže... To je to, řekněme, jenom kontrola správnost, že to poskytuje správný jako výsledky, jo? Jako takhle, co mi šlo, že jsem nabyl dojmu, že tím můžete nějakým způsobem zjistit, jestli se třeba ten model nezačal učit špatně, jo? Jako řekněme, že může dávat nějakou dobu správné výsledky a potom třeba najednou začne dávat špatné výsledky, jo? Tak, nebo část z nich třeba. Tak jako, jaký je potom postup, aby jsme jako jenom ho znova jako mu tam nafutrujete ty data, co už tam jednou byly, nebo jestli to jako řekněme se dá takhle odhalit nějak chyba v tom modelu, který byl teďka jako naučený. Jsou dvě věci. Datasety, kognitivní vyhledávač, tak tam říkáte, že to máte správně a přesto všecko to v postupem času začalo dávat mylné výsledky. Řešil bych to přes to trénování, což je v podstatě, jak říkám, přímo napárovaná otázka, odpověď, jak má odpovídat a tomu přesto API tam poslal a musel bych to vyzkoušet. Já jsem se s ničím takovým jako nesetkal, bych to musel řešit, ale takhle bych to řešil, kdybych se s tím, kdyby na to narazil. Aha, ok, díky. A určitě budu rád, když se podělíte o konkrétní kombinaci dat, kdy se vám tohleto dlouhodobě děje. Jak říkám, nejde o jednu náhodnou otázku, odpověď toho dne, ale o nějaký jako... Mě to zajímalo spíš jako bez historického hlediska, že jsem nabyl dojmu, že nějakým způsobem průběžně kontrolujete, co vám ten model odpovídá a když začne odpovídat špatně, že teda jako začnete chybat někde hledat jako chybu modelu nebo tak. Jo. Chápu. Dobře. Tak jsou tady potom ještě v chatu otázky. Když zkouším použít chat.openai.com a vložím tam analýzu aplikace, napíše mi to, že je vstup příliš dlouhý.
The message you submitted was too long. Please relate to the conversation and submit something shorter. Jak si s tím poradit? Přes to API mám to řešeno licencí, že tam můžu dát ty dlouhý znaky. A u toho jako domácího řešení, tak jako často se dostává při tom řešení zdarma při odpovědích, kdy on se zastaví v polovině, tak normálně napíšete, pokračuj tam, kde jsi skončil, ten thread funguje dobře a on bude pokračovat. A při těch vstupech, ano, tam jsou tokeny, to je samozřejmě omezeno nějakým počtem tokenů, nějakým počtem informací, ne znaků, ale informací, které do toho můžou vstupovat. A je potřeba na tyhle ty jako jednoduchý level to prostě rozdělit. No. Tady, pokud nechcete jít cestou API a chcete používat pouze ten GPT zdarma model, tak to musíte rozdělit. No. Mm-hmm. Jinak pokud by to byla velká, dlouhá analýza, bych to řešil určitě tím datasetem, jak to zmiňoval. To znamená, měl bych to v pozadí a ptal se rovnou a nechal ho to tvořit rovnou z toho datasetu. Mm-hmm. Pak je tady otázka, můžu si sama trénovat AI pro svoje potřeby k testování a programování? Mm-hmm. Je potřeba se zalicencovat u těch providerů, kterých jsem tady zmiňoval, a poskytnou vám váš soukromý privátní přetrénovaný AI model a ten si můžete dotvořit tam, kam potřebujete, ano. A nikdo, jak to bylo v těch licencích, jak jsem to sepisoval, nikdo další, nebo tím musíme věřit těm velkým organizacím, ale tvrdí, nebo platí se za to API, že nezdílí tu cestu trénování, kterou vy si zvolíte. To je součástí té licence. Takže ano, můžete, kdokoliv z nás. Super. A pak je tady otázka, velmi zajímavá, jestli provádíte nějakou finanční analýzu z pohledu nákladů, poplatky za AI, výzkum a vývoj nástrojů a srovnání s odhady nákladů za ušetřenou práci, respektive dokumenty, které AI generuje. Pokud ano, tak jaká je bilance? Tak to bych asi rozdělil na ty dvě části, v podstatě na tu provozní. Provozní v podstatě řešíme v rámci toho týmu, ano, je tam v podstatě jako ekvivalent finančního analytika, protože ono samozřejmě záleží, na co se to napojuje, v jakém množství, a jsou to v podstatě takové trošku jako věci, které se musí nejdřív prozkoumat, aby to dávalo hlavu a patu. A co se týče té druhé části, v podstatě nějaká výnosnost vůči projektům a to, tak furt se musíme brát potaz, že jsme v nějakém jako experimentálním módu, takže takhle jsme se, tam jsme se ještě jako nedostali. Ale určitě pak samozřejmě jako něco tušíme, ale samozřejmě ten vzorek by jako musí být mnohem širší a mnohem větší, aby ty výsledky se daly pak prezentovat z pohledu nějaký jako jistoty. Tady se v tuhle chvíli bavíme v rámci nějaký komunity, experimentujeme, zjišťujeme, ale pak až to bude nějakým způsobem jako na oficiálnější bázi, tak ten vzorek by jako musí být mnohem, mnohem širší. A mě tady napadá teda ještě doplňující otázka, Michale. Je ušetření jako financí nějaký jako motivační faktor, proč do toho teď investujete a hrajete si s tím? Nebo co je ten základní jako motivátor pro vás, že na tom teďka pálíte čas a hrajete si s tím? Tak základním motivátorem je určitě nějaká zvědavost, jestli se to dá jako tímhle nástrojem prokopnout, protože samozřejmě jako tvorba těch dokumentací a věcí s tím spojené, jak já nevím, jako koho to tady baví v téhle sestavě, co tady sedíme. Věřím, že se najdou lidi, kteří to berou jako velkou zábavu, ale věřím, že se tady najde plno lidí, kteří to jako moc velkou zábavu neberou. Takže určitý jako ušetření práce, to nás hodně zajímá. A samozřejmě pak tam nějakým způsobem kalkulujeme s tím, že by tam mělo dojít k nějakým jako úsporám časovým. Ale jak říkal David, tam se to prostě bez té klasické práce toho testera, test analytika neobejde. Tam prostě vždycky bude někdo, kdo to musí zkontrolovat. Jako dá tomu 100% důvěru je v podstatě jako holej nesmysl. Tak a já bych to ještě rád doplnil, jestli můžu. Tam jsou ještě dva aspekty, které vnímám z praxe. Jako ruku na srdce, kolik test analytiků nebo testerů to GPTčko už opravdu nevyužívá, jo? Že si neusnadní práci tím, to je v pořádku, jo? že to využívá k tomu, aby jim to vytvořilo ty scénáře, protože i to normální zdarma GPTčko vám s tím pomůže. Jo?
ať už to jsou, může to být cizinci, nebo nevěří si v tom jazyce, v kterém to dělají. A je to v pořádku. Co není v pořádku, je, že se to děje bez kontroly. Je daleko lepší, moudřejší a podle mě jediná cesta poskytnout ty nástroje lidem, kteří to na denní bázi potřebují, byť se k tomu nepřiznají a používali tu legálně sledovanou variantu a přesně hlídat někde jinde, že nedej bože, do těch scénářů nedává to GPTčko lži a někdo to v dobrý míře předá dál. Jo. Tohle je ta věc, kde za mě se bez toho neobejdeme. Souhlasím s Davidem, já jsem byl na nějakém povídání a někdo říkal, že v rámci nějakého zaměstnavatele nebyl zmiňovaný ten zaměstnavatel, že tam v podstatě se jako zakázalo AIčko, že to je nebezpečný jako security issue a lidi to řešili tak, že si brali do práce svý soukromý počítače a rvali ty data prostě tak tímhle způsobem. Takže přesně jak říká David, mělo by to být v podstatě procesně ošetřený, mělo by to být sledovaný a ty lidi, kteří to používají, by měli vědět, jak to používat a co do toho v podstatě sypat a za jakých podmínek. No. Prostě mít ten obrandovaný kombajn, který přesně dělá to, co ta organizace chce a nenechat ty lidi, aby si ten kombajn kupovali na černém trhu a stejně to obilí sekali na tajně v noci. Jo. To není vůbec rád cesta. Co se týče financí, já se domnívám, že to bude podobný jako v medicíně. Určitě už roboti dokáže mnoho věcí udělat, zašít ránu člověkovi, kterou normálně lékař nemusí řešit. A to bude podobný. Prostě AI ty manuální, nezábavné věci převezme, pomůže s tím a lidi můžou řešit sofistikovanější rozhodnutí, řešit třeba automatizované testy nebo hlídat to AI jako takový. Tam dojde jenom k transformaci toho, co ta profese obnáší, dle mého názoru, a je, že jo, dlouhodobě nedostatek kvalifikovaných IT odborníků a tohleto jim může částečně podle mýho srovnat, jo, že tady ten obrovský gap prostě to pomůže tomu odvětví jako celku. Tak jo, máme ještě poslední pátou oblast. Jo, určitě. Máme ještě jako podle agendy ještě 28 minut, takže věřím, že jsme ještě jako v cajku. Ale já bych ještě tady chtěla jenom navázat, vy jste měli zajímavou jako otázku nebo zajímavý point ohledně toho, že buď se to AIčko používá oficiálně a firmy už k tomu jako přistupují s rozumem, a nebo se dělá tak jako pod pultem. A mě by zajímalo možná z publika, jako je nás tady poměrně dost, kdo u vás má AI, využití AI dovolený a oficiálně k tomu firma má nějakou politiku, tak hoďte palec nahoru a případně, kdo prostě to má v práci zakázaný, tak hoďte palec dolů, ať jako vidíme. Tak to vypadá velmi pozitivně, těch palců dolů moc nebylo. Což je jako fajn, protože my, když jsme měli podobný webinář před pár měsíci, kdy jsme taky mluvili o využití AI, tak tam těch palců dolů bylo jako poměrně víc, takže jako je super, že se to postupně mění k lepšímu a že firmy k tomu přistupují rozumět. Takže. Mě osobně, a přitom můj názor je stejný jako diskuze o tom, jestli e-mail nebezpečný. Ano, je nebezpečný, ve špatných rukou můžete tím zaspamovat koho, může to si přečíst někdo cizí. Nejlepší je přeci fax, ne? To si přečte jenom ten, kdo vám to poslal a je to bezpečnější. Tak to mi přijde jako podobná diskuze. Není. Tak to prostě je vývoj. Evoluce. Než vám, David, dám slovo, poslední otázka technická. Jaký hardware má váš server, na kterým to AI běží a kolik API requestů zvládne paralelně? To máme na cloudu AWS-kovým. Tak my na tom spolupracujeme s naším IT oddělením, takže oni v podstatě to umístí na nějakou mašinu a popravdě neúplně to řešíme. My víme, že to prostě funguje, nemá to problémy a když potřebujeme, tak řekneme klukům z IT a oni prostě přihulejí ten výkon, nebo kdyby se něco takového nastalo. Takže no. zatím ne to. Ale můžeme právě třeba jak sehnat nějaký... Performance jsem neřešil ještě v tomhle hledu. Jo, protože tady byla právě jako dovětek, ještě jestli čekáte na odpověď dlouho, nebo je to rychlý, tak... Jo, ale to je něco jiného asi. To netýká našeho řešení, ale to je odezva toho API jako takového. Ano, tady jste závislí na řešení třetích stran. To znamená, pokud se někdo z těch velkých společností rozhodne, že ten den dělá údržbu,
tak se nedovoláte, jedna věc, taky se to děje, ať už je to dopředu notifikovaný nebo ne. A ta odezva je za mě zatím příliš dlouhá, rovná se klidně minuta. Na to, jaký záleží, kolik dat tam poskytneme na začátku při zpracování třeba té strategie, anebo testovacích scénářů, ale klidně to může být i minuta 20. Ale tohle my nejsme schopni ovlivnit. To není na naší straně. Toto žádný. To je vlastnost té služby v podstatě. Super. Tak to, Davide. Což jako na tvorbu toho buď strategie nebo scénářů 20-stránkový analýzy se to pořád vyplatí, ta minuta oproti minimálně X-Men Dayům. Já myslím, že v tom dotazu vznikl zmatek mezi trénováním modelu a používáním rozhraní. Jo? Na prostě zasílání dotazů na existující API mi stačí prostě notebook, jo, nepotřebuji na to extrémní výkon. Jo, proto si myslím, že tam, kde to je nasazený v tuhle chvíli, ten výkon je prostě mega galaktický proti tomu, co to v podstatě žere. Fajn. Tak jo, já se pochlubím ještě naší draw API, to jsme nedošli, než všechny unudíme. Jenom jsem chtěl dodat k tomu, že ty API, které jsme tady probírali, nebo na které jsem vám ukázal demo, mají širokou možnost uplatnění a všechny ty aplikace, které tady vidíte nebo třeba i používáte placený, vycházejí z podobných API. Tam neexistuje žádný velký tajemství, které by poskytovali teď za úplatu třetím stranám, si možná nechají pro sebe, ale všechny tyhle ty aplikace třetích stran musí vycházet ze stejných API. Takže jen taková inspirace, je vyplatí se s tím hrát a ukázka toho, jaký aplikace z toho vznikly a k čemu jsou, je na následujícím slajdu. A pojďme se podívat na moje oblíbené. Je tohle ta nejlepší pizza v Praze? Tohle je absolutně nejlepší pizza, jakou vyskovám. Je to spíš tu text, takže vám schválně nechám. Tahle pizza na tomhle místě? Představte si, že jste v Polsku, bavíte se svojí operátorkou. My jsme kluci z Prahy a jdeme hledat ty nejlepší pici, které v Praze jsou. Ano, na konci videa bude kód, ale vydržte, nepřetáčejte. To první místo, kam zajdeme, je na té nejturističtější trase z Karlova mostu na Pražský hrad. Akorát nepojeme na Jugovku, ale tady vedlejší ulicí, kde je super místo. Ta ulice se jmenuje Tržiště, já to samozřejmě vím. Děkuju. Tohle spíš to je falešný, to není opravdu starý. Taky voice recognition API. Tohle je pravý. To znamená, můžete... Jak už jistě z našich videí víte, tak abyste našli nějaký parádní místo, stačí většinou sejít z hlavní turistické trasy jenom o jednu ulici vedle, což právě teď jsme udělali. Tržiště a je tady plno skvělých míst. San Carlo je určitě jedním z nich. Jsou tady už od roku 2013 a já jsem chodím poměrně často, vždycky rád tady sedím venku na chodníku a není to jediná jejich lokace. Mě to jako zaujalo, jo, z technického hlediska, protože fakt tam máte spousta ruchu dohromady, dikce hlasuje, rozdílná čeština, není jednoduchý jazyk a opět odezva do jedné minuty, pokud tenhle audiofile vemu a pošlu na to API, tak do minuty mám přepis v textu, který za mě, když jsem si to krát projížděl, je prostě bezchybnej. Jediné, co mi tady ještě schází dodělat, je ten voice recognition, aby to, pokud mluví někdo jiný, aby podle vzorku hlasu to bylo schopno rozlišit segment 1 a segment 2, kdo mluví. Jo. Ale představte si, jaký to má uplatnění v call centrech a i na nějakou redukci dat. Není potřeba ukládat vůbec audio file, všechny záznamy můžou jít dál v textu. Tohle je věc, která se mi velice líbí. Ta naše apka to má taky. Speech to text. A teď vám ukážu ještě náš to DALI nebo draw modul, který používáme. Velice mě zaujalo, že, jak říkám, ilustrace knihy může být hotová do minuty, tady možná do 10 vteřin. V našem příkladě to byly my děti z Bullerbinu, kdy jsme jim předložili GPTčkem vytvořený souhrn nebo obsah této knihy a on to vytvořilo ilustraci. Co je potřeba hlídat, jak jsem ukazoval tu holčičku s třema nohama, je nutný mít všechny dotazy i odpovědi uložený k další analýze a kontrolovat to, jak nás AI ovlivňuje nebo neovlivňuje, protože tohle je daleko obtížnější na trénování než ten jazykový modul, pochopitelně.
Já to, ten konec ukážu ještě jednou, co to vytvořilo na děti z Bullerbinu. Mě tam fascinovala samozřejmě ta genderová vyrovnanost a tak dále, ale je to takhle, takhle teď ty modul pracují. Fajn, tam jste to viděli, ten finál. A poslední věc, kterou mám součástí, to budu znovu drou, já tak nechci. Tak, jsou data. Za mě všechno, co jsem vám ukazoval, bylo fajn a nějak jako roztleskávání postupný, ale z čeho mi fakt spadla brada, to byly zpracování dat, a to nejen nějaké regresní nebo korelační analýzy, ale to, že dodám ty data v Excelu, on je popíše, co tam nachází, dejme tomu, navrhne, jakou způsobem tu korelační analýzu udělat, transformuje ty data tak, aby je vyčistil, navrhne mi způsoby, jak je můžu vizualizovat a zvizualizuje mi to v grafu. Tohle mě baví v současné chvíli úplně nejvíc na tom, co všechno s daty jako takovými, a jakože jich máme všude spousta a říká se, že to je ropa 22. století, tak tohle je podle mě ten směr s největším potenciálem a API, který za mě stojí prozkoumávat úplně nejpodrobnějc. Ještě se chvíli zastavím a popíšu vám, jak to máme tady koncipovaný, nebo jak jsme to vymysleli. V podstatě soubor z daty v našem případě excelovský nahrajete standardně uploadem. Ty plusy a mínusy jsou thready nebo sessiony nebo více konverzací, které můžete udržovat, tak abyste paralelně mohli řešit a finalizovat x datových konverzací, proto tam jsou. A opět do minuty bychom měli dostat tady, nahraju Excel z daty. Aby to bylo něco z našeho oboru, tak mám v podstatě u testovacích scénářů sepsaný počty kroků a prioritu těch testovacích scénářů, test case. Takže je to soubor těch test case, který jsem ukazoval na začátek, vzal jsem si nějakou analýzu, vytvořilo mi to test case, napsalo mi to, jakou to má prioritu, high, low, medium, a ke každému jsou nějaké počty kroků. Tady pro laboratorní příklad jsem si vymyslel, že chci vidět závislost mezi high, low závažností a počty kroků. Jestli je tam nějaká závislost mezi tím. Jo. Takový jako laboratorní příklad, abych vám ukázal, že tu correlation analýzu to dokáže dělat snadno na velkým vzorku dat, a tohle to je jen taková jako pokus. Tam si samozřejmě domyslíte více věcí, které byste dokázali analyzovat. Příklad bugy, se tím najde dobře analyzovat, jaký typy bugů mají, se vyskytují nejčastěji, ale musíme se bavit o nějakých 10 000 bugách, který by se tím dali třeba analyzovat, aby se to vyplatilo si s tím vůbec hrát nějaký tisíce. Tak nahráli jsme ten excelovský soubor, ono mi to řekne, fajn, máš to v tom formátu, co s tím chceš dál dělat. Máš tam kondiční, máš tam statistiku, díval jsem se na chybějící data, já ti ty chybějící data dopíšu a doporučuji ti, pokud chceš udělat graf na test case, tak ti tam tyhle ty data doplnit. Chceš je doplnit? A řeknu ano, chci je tam doplnit. A říkám, dobrý, vytvoř graf. A ono mi to řekne, fajn, tak tam máš v tom tvém souboru, tady 24 nebo 25 test caseů medium, potom tam máš 18-19 high priority a 10 test caseů z low priority. Co s tím chceš dělat dál? Říkám, dobrý, tak udělej tu correlation analýzu mezi prioritou, to znamená medium, high, low, a mezi počtem kroků v těch scénářích. Říkám, nevím, k čemu je to dobrý, ale potřeboval jsem dvě různé číselné řady, abych je mohl porovnat. A ono mi to napíše, jo, dobře, tak ti to udělám, ale musíš dát nějakou číselnou hodnotu tomu medium, high, low. Já jsem tomu přiřadila 1, 2, 3, abych to mohla korelovat. Jako mi se strašně líbí, že to jsou jako jednoduché věci ze statistiky, ale on vás tím provede jak pohádkovou knížkou. Tohle dělá ten asistent a data API. Tak, a ti to píše. Tak, abych udělal correlation analýzu mezi prioritou a počtem stepů, v každém se potřebujeme přiřadit každému tomu scénáři nejen počet kroků, ale i číselné vyjádření té priority. Tohle to udělám, jednička, dvojka, trojka, a
potom ti z toho udělám graf, který si přeješ a udělá to v podstatě soubor toho, v jakých kvartilech se vyskytuje, jaký počet těch testovacích kroků. Jo. To znamená, že pro medium je průměr 2, pro high priority je to 1,6, pro low 1,4. Říkám laboratorní příklad, ale dosaďte si složitější úlohu, která by vás zajímala a stačí vás k tomu nesourodej excelovský soubor a tohle to vám dokáže popsat. A samozřejmě vám ještě popíše, doučí ze statistiky, co je to kvartil, proč to popisuje, proč použil zrovna tenhle ten graf a jak to číst, ten výstup. Fajn. Za mě asi všechno, Katko. 5.16. Super. Máme tady otázku. Vy ostatní, kteří máte otázky tady k té sekci, tak klidně ještě pište do chatu nebo se pak přihlašte. Já zatím přečtu otázku, která tady je. Jsme IT firma plus minus 100 lidí. S AI nemáme zatím moc zkušeností. Chtěli bychom se naučit AI používat v oblasti právě tvorby testovacích scénářů. Jak bychom měli postupovat? Zaplatit si konzultační firmu, která nám s rozběhem pomůže, nebo se do toho pustit své pomocí a jaký máme předpokládat zaplatit náklad? Nás, napište Věře a zaplatíte si nás, pochopitelně. Hlavně na někoho jiného. Sami nebo nás. A jaký mají předpokládat firmy, které jakoby chtějí s tím začít? Nějaký finanční a časový náklady, než to začnou efektivně využívat? No tak jsou to v podstatě jako... To je nějaká analýza, je to hodně customizace v podstatě v rámci těch systémů, opak to je vývoj, no, záleží. Opak samozřejmě proto sehnat nějaký užití, jo. No, je otázka, nevěřím tomu, že tady existuje jako v tuhle chvíli na české scéně jako finální řešení, takže ten vývoj bude pokračovat, ty náklady budou samozřejmě nějakým způsobem růst a pak se přesvědčíme, jako jestli to má smysl nebo nemá smysl. Takže ono se to nedá v podstatě teď jako říct, bude vás to stát jako půl milionu, milion. No. Ale jako samozřejmě žere to peníze, žere to v podstatě mendy vývojářů, podílejí se na tom určitá skupina lidí, nebudu jako zmiňovat konkrétní čísla, ale zadarmo to není. Takže samozřejmě každý si musí nějakým způsobem vyhodnotit, jestli mu to za to stojí nebo ne. Tím, že my děláme jako těch projektů mraky, tak pro nás to samozřejmě jako význam má, ale nedovedu si třeba představit, že by se tohle vyvíjelo třeba na nějakou jako apku, nějakou mobilní apku třeba nebo něco takového. To si myslím, že je jako bláznovina. Jo. Ale tím, že řešíme těch zákaznických požadavků víc, tak si myslím, že v tom tu learning curve máme rychlejší než samotný výzkum a vývoj v rámci nějakých hranic, protože obsluhujeme více odvětví a více zajímavých úloh řešíme. Proto. Tak je tady otázka, jak velký doporučujete zhruba ten testovací set, aby z něj padaly relevantní výstupy. Je to třeba ve stovkách nebo tisících, nebo naopak třeba v desítkách jenom? To záleží, co relevantní výstup. Jak říkám, vám bude fungovat i to GPTčko. Prostě to bude stejně dobrý, letos 80% vám to ty test case bude dělat v pořádku. Jo? Ale pokud to chcete zvedat že na 85, 90 a mít relevantnější odpovědi, tak to dotrénováváte víc a víc, ale už ten začátek s nulovým tréninkem a nula datasety bude fajn. Vy v podstatě dáte jenom tu analýzu a dostanete z toho zpátky relevantní odpovědi. Vždycky z toho něco jako zajistíte, vykucháte, jako jde to. Jenom ta míra toho, jak by to vypadalo, jak se to blíží tomu, co by udělal člověk za 3 týdny, je buď blíž nebo dál. Jo? Ten časový faktor se úplně smaže, ale ta kvalita výstupu je samozřejmě porovnatelná, že jo? S tím, co by udělal váš nejlepší analytik nebo tester. Ale třeba už ta první iterace bude lepší, než to, co by udělal váš nejhorší tester. Jo? Klidně může stát. To souhlas. Super. Jsou ještě nějaké další otázky? Nikdo se nechce zeptat, možná někdo píše.
Mě napadla ještě otázka vlastně s tím, s tou předchozí otázkou, jo? Jako jestli si to dělat své pomocí nebo si jako nějakou konzultační firmu, ne každý má peníze, aby si vás jako nahajroval, třeba to dělají v menším měřítku, děláte i třeba nějaký kurzy nebo nějaký jako konzultace? No, zatím interně, ale samozřejmě pokud by byl zájem, vlastně oni jsme nad tím nepřemýšleli, jestli by to někoho takhle zajímalo v rámci nějakých workshopů, tak myslím si, že jako s tím, co máme a víme, tak už něco bychom byli schopni jakoby sestrojit, ale zatím se to řešíme jakoby interně v rámci společnosti a něco veřejného klidně si dovedu představit, že může být. Nebo k nám pojďte pracovat, 5 let budete na projektech, dostanu vás třeba do týmu a dovíte se to taky. Jo, super. Každopádně kvůli tomu napište určitě Věře, kontakt na ní vidíte na monitoru. Já bych na vás, jestli tady není v chatu žádná otázka, měla jako poslední otázku, možná nějaké doporučení, Davide, za vás. Kde hledat ty informace, když jako pominu, že od jiných expertů a jako finančně si někoho zaplatit, ale když jako třeba, co vám pomáhá, nějaká nápověda, dokumentace, tutoriály, nebo si s tím prostě hrát, pokus, omyl, zkoušet, co byste jako doporučil těm, kteří by to chtěli začít jako prakticky využívat? OpenAI využívat, no, OpenAI, to je začátek. Tam budete mít i aplikace různý, které jsou na těch API postavený. Samozřejmě potřeba mít tu placenou verzi, $20 měsíčně GPT-4, ale máte tam velké množství aplikací pro inspiraci, které vás můžou posunout dál a pro vytvoření nějakého vlastního řešení. Co mě nebo nás velice zajímá a proč jako to celé děláme, samozřejmě, jak jsme tady zmiňovali, být schopni testovat AI a všechny novinky, které v nich jsou, a být schopni dát nějakou compliance s tím, co požaduje Evropská unie. Takže tohle je pro nás osobně to, proč se tomu budeme dál věnovat. A já ještě moc poděkuju, že vás tady vydrželo všech skoro 80 nebo 90, kteří tady byli na začátku. To je pro mě ten nejlepší, co jsem tady s váma prožil. Paráda, že jste neodešli v půlce. Super. Žádné další otázky tady nejsou. Tak poslední šance, jestli se chce někdo zeptat napřímo. Davide, byste se chtěl na něco zeptat publika? Nechtěl na konci? Ano, za připomenutí. Tak ještě bych si mohl vzít něco já zase od vás. Mě by zajímalo ty poslední, představil jsem vám ChatGPT API, co dokáže scénáře, dokáže dělat skripty. Představil jsem vám Draw API nebo DALL-E, každý dělal obrázky, představil jsem asistenta na to, abyste si analyzovali data a představil jsem vám speech to text a nějaký voice modul. Co z toho vás, já nevím, můžete textem říct, nějaká reální biznisový uplatnění. Možná by mě zajímalo za prvý, která z těch oblastí, která z těch API oblastí je pro vás nejzajímavější, to mi stačí, nebo má pro vás největší potenciál biznisového užití. A to je první otázka. A druhá, pokud víte, jaká konkrétní? Klidně napište do chatu. Takže, který z těch 4 oblastí byl nejzajímavější pro budoucí rozvoj za vás? A druhá, pokud víte, kam konkrétně byste to směřovali. Příklad. Zaujal mě speech to text, dokážu si to představit, nebo call centrum operátora, který bude tím redukovat data. Konkrétní věc. Ať se s tím v rámci komunity něco taky dovíme. Určitě. V mezičase, co budete odpovídat, tak je tady ještě dotaz. Jak využít AI pro vývoj autotestů, jak postupovat, mám webovou aplikaci a chci napsat test v robot frameworku například, jaký je ideální postup a nástroj? Tak pro robot framework potřebujete mít ten skript Selenium nebo v něčem napsaný, takže klidně vám pomůže GPT vytvořit ten skript. A odladit. Klidně se ho zeptejte. Tady mám kód, kde mám chybu, on vám to řekne. Je netrénovaný.
Když se v roli testera dostanu do úzkých ohledně konkrétního test caseu, je možnost se s AI poradit jakože s kapesním analytikem? Jo. No, je to velice vhodný a u těch trénovaných bude ta odpověď ještě relevantnější určitě. Jenom zase říkám, u těch netrénovaných který, a nekontrolovaných je potřeba mít větší míru praxe, abyste jako začátečník like mu 100% nevěřili. Tohle je problém u těch neprůmyslových řešení vždycky. Jo? Protože u toho průmyslového přece jen je nějaká míra kontroly dohledu a to, co jsme se o tom povídali. Pokud by si vymýšlel, je to upravený. Pokud by si vymýšlel, že v tom kódu znamená uvozovky něco jiného, než by měly být, tak by to měli chytnout nějaký AI trism, ověřovací třeba se regresní testy. Z těch odpovědí na vaši otázku, Davide, tak tady zaznělo, že ten speech to text, tvorba přepisu je super pro automatickou tvorbu titulků pro neslyšící při přehrávání filmů, seriálů nebo podcastů, takže to tady viděj. Děkujeme. A zase speech, video, to text a obráceně zase to další člověk, který říkal, že super na ty titulky. Nebo nějaký, nebo tvorba audioknih, nebo vytvoření souhrnu, jako audioverze souhrnu, vlastně třeba z knížky. To je zajímavý. Call centrum, zvládání tiketů pro L1 a L2 support, plus reakce na některé odpovědi. A generování testovacích scénářů a skriptů. Pak tady Míša píše, že konkrétně používá AI pro skripty, které usnadňují testování, případně pak práci s postmanem. Děkujeme. Super, tak já pomalu se blížíme ke konci. Já vám moc děkuju, že jste se s náma, i byť je první jarní den a počasí svádí k tomu sedět u piva na zahrádce, takže jste se přesto věnovali tomuhle webináři. Do chatu se vám už během akce nasdílela další akce. Nezapomeňte na blogu Smithia, najdete záznamy z předešlých akcí na našem YouTube kanále taky a brzo tam najdete i záznam z té dnešní akce, kdo třeba se připojil později, tak ho tam si můžete se k tomu vrátit. David jel na začátku docela rychle, tak možná bude potřeba, aby se k tomu někdo vrátil a zastavil si to a zpracoval si to. Takže děkuju za to. Nezapomeňte se ozvat Věře Bohoňkové, pokud máte k tomu jakýkoliv dotazy, klidně napište i do Smithia nám, kdyby vás cokoliv dalšího zajímalo. Já se pokusím pak kluky přesvědčit, aby třeba s náma udělali nějaké pokračování. Tak jo, děkujeme moc a mějte se hezky.